To je ale strašidlo. To jsem já, to strašidílko Emílek. Já jsem vás přišel dneska postrašit. Dneska brzo si normální, však pičo, teď je 20:10, normálně to tak je. Já se tady nenechám uražet nějakou časomírou, jo, to vůbec. Jako, takhle ne, kamarádi, takhle ne. Čau, vítám vás, Zeme, dík za 22 měsíců, ty už tam nemohl vydržet, lidi, já mám dneska velký vzteky. A dneska budou lítat věci vzduchem. Možná z okna, to nevím. Velký vzteky, takový mám já vzteky. Čau, Zemane, díky za 22 měsíců. Jo. Mám pro vás dneska hrr. Pičo, co to je? Rizlisk, to chutná jak, vole, medovník, když je jíš. Hej, mám pro vás dneska takovou strašidelnou hru, ale to má ještě svůj čas. A já vám musím říct věci, které bych vám chtěl říct. Co? Strašidla, chci pustit jako strašidelnou písničku, prostě jako strašidlo. Pavol Hamel. Jo, to je nějaké strašidlo. Dobré. Čau, vítám vás v úterý tady, vítám vás všechny, vítám i ty, co tu nejsou, protože teprv přijdou. Lidi, objednal jsem, já mám tak jako pár věcí, co bych vám chtěl říct, jo, co mě fakt jako třeba serou hodně, jakože jsem fakt nasraný třeba, jakože hodně jsem nasraný, takovým způsobem, že už ani nevím, jaké to je nebýt nasraný. Objednal jsem lidi, chtěl jsem, dobré, neřví pičo, chtěl jsem pro vás objednat něco, jo, ať taky máte trošku požitek z toho života tady. Já jsem hodný člověk, protože to sám já nemám, ale objednal jsem takovou věc, nebo vícero věcí, respektive vám to ukážu. Protože jsem si myslel, že už to tady dneska bude, ale furt to tu není, takže nevím, jestli to vůbec stihne dojít třeba do pátku jako ani, takže nevím, reálně nevím, nebudu slibovat, pokud nevím, takže nevím. Objednal jsem nějakou technologii, pičo, možná kdybyste mě tu objednávku ukázali, ano. Objednal jsem tady repráky, nic, to je pro moje potěšení, Snake, nic, objednal jsem nějaké nové tady techniky. Jo, něco malého, tady včetně mixážního pultu, všecko bude. Hej, pičo, kámo, rozumíš mi? Já jsem objednal, zaplatil jsem předem, samozřejmě, protože, pičo, moderní doba, nenosíme hotovost, vole, nikdo nemá. Takže já jsem objednal předem, zaplatil, objednával jsem to v pátek s panem Sony Jayem Humphreyem, který mě pomohl s výběrem, děkujeme. Objednal jsem to v pátek, dneska je úterý. Do dnešního dne mi tu objednávku nikdo nepotvrdil ani. Jo? Hlavně, že mají napsané, pičo, ty kurvy, vole, že do 24 hodin je to shipping, vole, že pičo, objednáš a do 24 hodin už to jede, už to fičí, vole. Kamo, já dobré, já chápu, že o víkendu tam nikdo není, já tomu rozumím, o víkendu nepracuje nikdo, já chápu to. Ale pičo, je to úterý dneska večer a do dneška mi to nikdo nepotvrdil, takže nevím, jestli pičo to bude podobné jak s tou klimou, no ne asi. Jako těším se, bude to super, úplně se na to těším. To je čest, tohle to. Ono. Very horší e-shop než s tou klimatizací, kámo, to má úplně hodnocení ten e-shop, že třeba 20 hvězdiček z 5 prostě, to je úplně, já jsem si myslel, víš, tak jsem si říkal, tak solidní, víš co, koupím tady, normálně ani, vole, Sony mě řekl, že prostě kup to tady, kámo, tady je to dobré, vole, kup to, co to koupil, pičo, nic, pičo, to je ale nebezpečné. Takže byl úterý, vole, a tady Tomáš Hartmann, vole, se mě tady směje. Tomáš Hartmann, vole, vypadá jak pičo dálniční policie Simir Gerchan, vole.
Tak se mě tady směje a říká si, ha, ty zmrdečku, ty bys si zvolal rád objednal, co? Tak to bys do píči, vé. Díky, pane Jano, za sende, čau. Ale, to jsou krásky. Yes, thank you. Jen dál, dál. Dobrý večer, už musím spát, dobru. No tak jen pozdravit, jak se říká, že? Tak jako ze slušností jen pozdravit. Rozumím, přeju dobrou noc. Mela Salci, díky za 30 měsíců, jsi krásný kluk. Dneska se mi o tobě zdálo, ty pičo, ale už nevím co, ty vole. No, takže to je jedna věc, lidi. Druhá věc je pro mě taky velice děsivá, protože mě to děsí, kolik lidí jsou kokoti. Díky za 30. Pokud sledujete můj Instagramový účes, můj účet, kde mám hezký účes, tak jste si jistě mohli všimnout, že na chodbě ve stropě mám dírečku, jak do prdelky. Takovou velkou díru ve stropě se mě udělala. Stalo se to takovým způsobem, že sousedce prasklo topení v podlaze, začalo to vychcávat. Tady do stropu prostě a začala odpadávat omítka. Jo, je to dobrý. Hele, v klidu, já to neřeším, můj byt to není, mám to pronajaté, takže to řeší majitel, že mám v píči. Je mi to jedno upřímně, jako jo. Neřeším to. Ale co jsem chtěl říct je, že lidi jsou neuvěřitelně, kámo, nespolehliví čuráci. Neuvěřitelným způsobem. A prostě, hej, normálně klasický model českého řemeslníka, vole, tady tohle prostě, jo. Měl to přijet prostě opravit týpek, jo. Bylo mi řečeno, že přijede včera, v 9 hodin ráno. Že mám v 9 hodin ráno být nachystaný, že tady prostě přijede. Jak čurák, debilní, vole, jsem vstával v 8 hodin, abych se stihl jako nějak, vole, to, vyčistit zuby na jezdce. A tak... Bude 9 hodin, nic. 10 hodin, nic. 11 hodin, nic. 12 hodin, 1 hodina, 2 hodina, 3, 4, 5, 6. To už jsem si začal říkat, že asi nepřijede, pravděpodobně. Jo? Tak asi nic, dobré, vole. Tak pohoda. Hej, můžeš mi říct, jak si jako podnikatel můžeš dovolit mít někde zakázku a nepřijet? A nedat ani vědět, že nepřijedeš. Hej, jak kdyby chodil do práce a vzal si kvůli tomu kokotovi dovolenou, ty vole. A seděl tady doma celý den na prdeli a čekal, že pičus přijede a nepřijede a nedá ani vědět. Tak já ho normálně, pičo, zmlátím ve dveřách, vole. Hej, jak si to můžeš dovolit prostě? Jak si můžeš dovolit někomu říct, že přijedeš a pak nedat ani celý den vědět, že nepřijedeš? To je jedno, jo? To ještě pokračuje, vole, to nejsme na konci. Tak říkám, dobré, tak piča, volám mu, včera večer mu volám, říkám, co, jak teda, co, nepřijel jste, nedal jste vědět nic. A týpek říká, jo, já se omlouvám, já jsem to nestihnul, tak já přijedu zítra. A v kolik hodin? Já nevím, já dám ještě vědět. Říkám, dobré, jasně, dobrý, jo. Tak dneska opět vstávačky, pičo, zase nikdo, nic, celý den nic. V 6 hodin, pičo. Dnešního dne v 6 hodin 18:00 středoevropského času už jsem si řekl, píčo, to není normální, takže beru telefon, volám 155, vole, volám, ne, týpkovi říkám, tak co je prostě, co je, ty vole, jako, že se jednou někde posereš, dobré, dokážu to pochopit, ale dvakrát po sobě takové double combo, jako si normální, vole, a on mi říká, však tam uvažu, počkej, jak on to říkal, jak on se jmenoval, Lukáš Čupča, nebo Lukáš Čuča, nebo tak něco, on mi říká, však tam u vás byl, ne, dneska Lukáš Čuča, já říkám, ne, tady nikdo nebyl, a on mi říká, to teď tam měl přijet Lukáš Čuča, já říkám, žádný Lukáš Čuča tu nebyl, nebyl tu vůbec nikdo a už vůbec tu nebyl žádný Lukáš Čuča dneska, vole, a on říká, aha, tak já přijedu zítra, tak a zítra se vsadím a normálně ti vám garantuju a vsadím boty, pičo, že zítra tu zas nikdo nepřijede, vole. Chápeš to? Chápeš prostě tuto bizarní věc, vole, že ty se s někým domluvíš, že ti frajer přijede v 9 hodin ráno, celý den nepřijede, nedá ti ani vědět, vole, pak na druhý den ti řekne, že přijede, zas nepřijede. Ale to jsou... A ještě ti řekne, že tam vlastně byl? Dál, dál. Tak
Co? Posaď se u nás, mladšičko. Hej, já tomu nerozumím. Mladíčko, pane. Já tomu normálně nerozumím prostě. To je úplně neuvěřitelné pro mě tady tohle. To je Harry Potter. Psycho. Vítejte zpátky, pane Potter, vítejte zpátky. Proč se nevysereš na spolehlivé lidi? To není můj kontakt, vole. To má nasmlouvaný majitel bytu, ty klaune. Já nejsem majitel bytu, ty píčo. Kdybych byl majitel bytu, tak si sem asi pozvu někoho jiného, vole. To, že on má nasmlouvanou smlouvu s nějakou firmou, která sem jezdí opravovat věci, a ještě to je přes pojišťovnu, tak to není moje vina, vole. Jako kdyby bylo po mojem, tak já sem pozvu někoho úplně jiného, ty klaune, vole. Ty máš to, jak házíš tou hlavou metalovou, že? Jak by ti řekl vzkaz pro metaláky, vole. Ty klaune, vole. Díky za 13 měsíců. Thank you. Vole, asi ne, já jsem asi úplně blbý, vole, nebo já nevím. Díky si, kizdar, jsi tu dlouho nesmrděl. Kámo, lítá tu nějaká mucha furt do piče, to je ten pan Čuča, co to přijel spravit, vole. Díky za 5 měsíců. No to ještě není to nejlepší, samozřejmě, jo. To ještě jako... Ještě jako pecka jedna, ještě jako jedna pecka, vole, jo, mimochodem. No, já nevím ani kam, já už to vyprávím třeba po 6, já už jsem to včera vysvětloval mamě, ještě jsem to vysvětloval kamošovi, ještě jsem to vysvětloval prostě, já už nevím komu, a už mě z toho normálně bolí hlava, ale já vám to řeknu, protože prostě to je taková mrtkovina, že ty pičo, to je normálně, to musím někomu říct. Nebo vám respektive, protože pičo, vás nemůžu ochudit do takové Romanovy trable, vole, životní pičo. Poslouchej mě. Jak jsem již pravil, již bylo řečeno, není to můj byt. Ta paní, co bydlí nade mnou, která vytopila tady tento byt, no v uvozovkách vytopila, prostě dojebala ten strop, vole. Samozřejmě za to nemohla, protože topení ti může prasknout pravděpodobně jako kdykoliv. Takže tak. A to taky není její byt. Ona to má taky pronajaté, jo? Takže vlastně se to musí řešit přes dva ty pronajímatele. Nebo majitele, tak. A teď, vole, pozor, ne? Kámo, oni to mají tak vyřešené, že mají pojistky, že jo? Prostě máš pojistku na byt. To je logické, když prostě pronajímáš nějaký byt, máš ho pojištěný. Kdyby ti to tam někdo posral, pochcal, to je jedno. Hej, oni... Podotýkám, že to jsou dva chlapy, dospělí, pičo, jednomu je 50, druhému je snad myslím 45, prostě dospělí chlapy. Víc jak půlka života za sebou, jo. Hej, to jsou normálně, to jsou dvě 12-leté děti, co se hádají na pískovišti a musím to trpět já? Hej, logicky prostě, jo. Chceš, pičo, to vyřešit přes pojišťovnu, já tomu rozumím. Teď ten, vole, pozor, teď ten majitel toho bytu nade mnou kontaktoval toho mojeho pronajímatele, toho majitele bytu tady, s tím, že teda věc se má tak a tak a že se to bude řešit tak a tak. To jsou prostě dementi, kámo. Ten můj pronajímatel mu začal vyhrožovat, že jestli to nebude do 30 dnů opravené, takže zažije prý peklo. Nevím, jak si představuje teda jako peklo, vole, hlavně ten pronajímatel má tak 52 kilo, takže nevím, co chce jako dělat, ale to je jedno. A že prý, jestli to do 30 dnů nebude opravené, takže bude peklo, bude přijede satan, vole, normálně, ne? Hej, oni se nepohodli, už hned první den, co to řešili, tak se nepohodli mezi sebou, jo? A řeším to já. Jo? Já tady nemám mimochodem vůbec žádné pravomoce v tom bytě, já tady jenom, pičo, můžu otevřít dveře někomu, jinak já tady neudělám nic, jo. A teď mě volá ten týpek, já nevím ani, kde na mě vzal číslo, mě volá ten týpek z toho bytu nade mnou, vole, chce po mně, ať něco vyřídím tomu mojemu pronajímatelovi a furt takhle. A pak mě volá ten můj pronajímatel a chce, abych něco vyřídil tamtomu. A já prostě říkám, já nebudu nikomu dělat sekretářku, jste normální prostě. Tak se, pičo, zpamatujte, kam jste dospělí borci, prostě. Víš co, nemluvě o tom, že ten pronajímatel, co bydlí nade mnou, nebo co má ten byt nade mnou, kámo, on mi včera volal, já jsem s ním mluvil 53 minut. 53 minut, kdy on mi vykládal do telefonu, jak pičo před 20 rokama rekonstruoval nějaký byt v Praze, vole. Normálně mi vykládal prostě, no, story time do telefonu, že no, já vám povím srandu, a prostě 53 minut mi vykládal prostě, jo, a teď já jsem čekal na nějaké info, že mi řekne nějaké info prostě,
A on furt co si, vole, vykládal sračky, prostě úplně pičoviny, co se toho vůbec netýkají, ne? A já říkám prostě, už dost. Hej, já jsem se s ním snažil třikrát rozloučit. Normálně jsem mu třikrát říkal prostě, jo, dobré, díky, jo, tak pa, já, jo, on po mně, počkej, on po mně chtěl, ať mu zavolám, až tady přijde ten frajer na tu opravu, protože on měl přijít včera, že jo, měl přijít včera, a on po mně chtěl, ať mu zavolám, až tady přijde ten frajer prostě. No tak říkám, dobrý, hej, já fakt jsem mu třikrát říkal, že prostě, dobré, dám vám vědět, díky, naschle, a on furt mlel. Hej, pro něho prostě, to bylo jak kdyby on neslyšel, že já ukončuju ten hovor. To bylo jak kdybych mluvil prostě do nikoho. On furt mluvil, tak kdyby to byla nějaká nahrávka předem, jo? A teď prostě, on furt mlel, já jsem se s ním třikrát snažil rozloučit, on furt mlel. Tak já jsem to prostě položil, ten telefon, a zajímalo by mě, jak dlouho do toho telefonu ještě mluvil, než si uvědomil, že už tam na tom druhém konci nikdo není, vole. To mě velice zajímalo, jak dlouho ještě mluvil píče do toho mobilu, protože to prostě, jako, já jsem se s ním snažil rozloučit, že prostě to, a prostě píču s formulou, říkám, konec, zdar, vypínám tě, čau, nevím, hej, prdel, ne, za půl hodiny mi volá znovu a říká, no, už tam byl ten frajer, říkám, nebyl, a řekl jsem vám, že až přijede, takže vám zavolám, a jo, dobré, zatím. A za další půl hodinu mi volá zas. No už tam byl? Říkám, nebyl. Až tady bude, tak vám zavolám. Jo, dobré, naschle. Pičo, a nevydržel to ani půl hodiny a už mě, a volal mě za čtvrt hodiny. A volá mě znovu. Akorát tentokrát už se mě neptal, jestli tady ten frajer už byl, ale volal mě z pojišťovny. Volal mě z pojišťovny a říká mi, prosím vás, vemte žebřík, vemte šupleru, nebo co, já už nevím, co chtěl po mně, a změřte, jak je velký strop na chodbě. A já říkám, co mám dělat, proč? No, já jsem teď na pojišťovně, oni chcou vědět rozlohu toho stropu, tak to změřte. A říkám, a proč bych to dělal? Za prvé tu nemám žebřík, za druhé tu nemám pičometr, vole, za třetí to dělat nebudu, protože do piče to není můj byt, vole. Kdybys, hej, chápeš to? Jako, rozumíme si, že ten týpek doslova a do písmene pronajímá úplně stejný byt. Na chlup stejný byt, jak je to ten. Má od toho bytu kurva nějaké nákresy prostě. A on není schopný se podívat do těch nákresů. On ne, on prostě musí otravovat úplně cizího člověka, ať to jde změřit prostě, ne? Ještě kor, když nemám čím, ne? A mu říkám, já tu prostě nemám žebřík, jako já když jsem se tu stěhoval, tak já jsem nepočítal s tím, že budu měřit stropy, vole, jako víš co? Než jsem stavář prostě, ne? A týpek, že aha, a nevíte, kdo by to tak mohl mít, ty informace? Říkám, nevím, třeba asi vy, když pronajímáte úplně stejný byt, bych řekl, jako, víš? Nebo třeba bych zkusil zavolat majiteli tohohle bytu, který má úplně stejné nákresy, jak vy máte doma, ale to je jedno, jako to nevadí, víš co, to jako jen tak radím, jo, takže jsem ho s tím poslal do píči. A on že teda jo, a zas mě poslal co si vzkázat tomu mojemu majitelovi, já už jsem to ani neřešil, říkám, já mu nic vzkazovat nebudu, prosím vás, máte telefon, tak mu zavolejte, se mnou jste mluvil, vole, hodinu, tak mu prostě zavolejte, vysvětlete mu to sám, mě to nezajímá, to není moje tady, já tady můžu takhle lusknout a jít docela do píči a není to vůbec můj problém, vole, čau, konec, vole, ne, hej, za 20 minut mi volá zas nějaké číslo. Já už nevím, já už jsem nevěděl prostě co. To je zase nějaké jiné číslo, tak jsem to zvednul, říkám, no, kdo? A baba mi říká, normálně z pojišťovny baba, ne? Mi volá prostě, z pojišťovny prostě, vole, a říká mi, dobrý den, prosím vás, máte ty míry toho stropu? Říkám, já je nemám, já jsem říkal, že to měřit nebudu, že to nemám jak změřit. A ona, aha, a tak se podívejte do nákresu, to musíte mít, ne? Říkám, a kde bych je vzal asi, na co by mi byli? A ona, aha, tak mi dejte číslo pojistné smlouvy, tam by to mělo být. Říkám, já nemám, to není moje tady. Víš, úplně nasraný už jsem byl, říkám, to není moje. Kde, co? A ona, že to není vaše, vy nemáte pojištěný byt? Říkám, ne, na co bych měl pojištěný byt, když není můj. To není vaše, vy nejste majitel? Říkám, ne.
Do píči? Nejsem majitel, kde jste vůbec vzali, že jsem majitel? Hej, já nevím, jestli kámo jsem já retardovaný idiot, nebo prostě někdo jiný je retardovaný idiot. Ale ten týpek, co byl na té pojišťovně, ten co mi volal, vole, furt pičo, 15krát za hodinu, vole, tak on tam mě uvedl jako majitele bytu. Já nevím proč, ani nevím, jak si mohl myslet, že jsem, já prostě nevím. Takže jsem musel ještě babě na pojišťovně vysvětlovat, že nejsem, vole, zasranej píčo majitel bytu, vole. Ta to nedokázala pochopit, ta se furt oháněla tím, že ale mě tady na vás pan nechal kontakt. Mě tady nechal kontakt na vás, že vám mám zavolat. Říkám, mě to je jedno, já ne, to není moje tady, prostě dejte mě pokoj už. Hej, do piči, prostě, hej, víš to, takže jsem jim vysvětlil, že nejsem kurva majitel bytu, dal jsem jí kontakt na toho majitele bytu tady tohohle, ty vole, a prostě už dost, už mě nechte, prostě nechte mě být. Hej, já jsem včera tady normálně myslel, že se zblázním. No, já jsem si připadal, že na mě dělá někdo, vole, nějaký prank. Že prostě už, vole, konec. No, jasně, že jsem si ty neznámé čísla musel odblokovat, vole, když se tady jede něco opravovat. Jako, já si nebudu ukládat číslo na každého fachmana, co sem má přijít, že jo, to seru. Že prostě jsem si to odblokoval, že jo. Ale prostě, kámo, já nevím, prostě já jsem si připadal, a hlavně vem si, že to jsou dva dospělí borci, jo. Jsou dva dospělí borci, milionáři, vole, jo, to jsou frajeři, kteří pronajímají třeba 50 bytů, vole, to jsou prostě milionáři, vole, a to jsou takoví idioti, co nejsou schopni se spolu domluvit a otravujou tady chudáka nějakého, co točí kokotiny na internet, prostě. Jako kámo. No včera, no hébl žlučo, pěkně, no včera mě hébli žlučo, pěkně, no teda, ty vole, jako kámo. Dneska mě nikdo nevolal, paradoxně, jo. Nevím, jak je to možné, vole. Čekám, že zítra mi někdo zavolá. Jo, dneska mě volal, nebo dneska jsem volal akorát s tím Lukáš Čuča, nebo jak se jmenuje, že však tam byl Lukáš Čuča, ne? Kam nebyl tady Lukáš Čuča, vole. Piče, prostě hej. Kamo, a to si vem, jo? A teď si vemte fakt jednu věc, vole. Jednu věc. A to mě dneska vrtalo hlavou celý den. A říkal jsem si, ty vole, tady se jedná prostě o 15 cm, ani ne díru prostě, to spadla omítka. 15 cm spadlé omítky a kolem toho jsou takové divadla, já si neumím představit, co by se dělo, kdyby to tady třeba začalo hořet. Nebo třeba víš, kdyby prostě třeba, já nevím, něco, elektrika třeba přestala fungovat, nebo topení by přestalo fungovat, nebo něco prostě, víš, co by si fakt musel řešit, jako, hej, já, to by ses nedobral, to by ses nedobral, ty pičo, nikoho, hej, to, jako, to je strašné úplně, to je úplně otřesné, jako. Z osobní zkušenosti ti mohu říct, že nám jeden borec opravuje dům víc než 5 let. Cením. Cením. Hrůza, vole. Mě tě tak líto, mě taky. Víš co, prostě. Tady člověk, vole, přemýšlí, pičo, už půl roku, vole, z kterého úhlu si prostřelí hlavu, vole, a ještě ti začnou volat kokoti, vole, otravujou, ne? Ježišmarja, ty pičo, fakt jako psycha. Psycho, pervitin, heroin, vole, normálně. Takhle to chodí, no. Bohužel. Bohužel, vyhul mi Petr Žel. Kdyby aspoň ta objednávka skurvená se někam pohla, vole, do piče. Tady, vole, mikrofony pičoviny objednané. Myslel jsem si, že dneska už budu mluvit do mikrofonu. A hovno. Jo, a ještě mimochodem, jedna věc mě sere. A to už jsem úplně zapomněl, ale teď jsem si na to vzpomněl. Tak mě to sere. Teď mě to sere extra, mě to sere. Protože jsme byli v pátek na veterině s tím ptáčkem, že? Zaplatilo se tam, vole, já nevím kolik, kurva, miliard euro, vole, za to, že se budou dělat testy, aby se zjistilo, jak je nemocný. A dobré, a takže, a tak, dobré, a říkám doktorovi, a kdy budou ty výsledky? A on mi říká, no, bude to v pondělí já vám napíšu.
Dobré, tak jsem mu psal v pondělí ve 3 hodiny odpoledne, píšu mu. Dobrý den, na základě naší domluvy v ordinaci se připomínám a prosím o zaslání výsledku testu naší Corelli, jakmile je budete mít k dispozici. Týpek nic. A napsal mi, vole, v 9 hodin večer včera. Dobrý den, velmi se omlouvám, dnes jsem nestihl. Pojedu tam zítra odpoledne, dám vám hned vědět. Děkuji za pochopení. Myslíš si, že mi dal dneska někdo vědět? Nedal. Samozřejmě, jako, jo, nevím, co jsem čekal, vole. Jo, snad si nemyslíš naivně, že ti někdo něco slíbí a že to dodrží ve finále. Jako to, nebuď blázen, to jako co jsi zmyslel, jsi normální, vole. Ty vole, fakt jako kámo, pekla prostě, pekla. Nevím, co mám dělat, jako už nevím, kam se mám stavit na hlavu prostě třeba, jo. Že třeba ty lidi to potom jako, víš, nebo já nevím, hej, ale jako je to normální prostě, nebo jako asi to je normální, nebo já nevím, ale já si neumím představit, já bych se styděl, normálně já bych se sám za sebe styděl, prostě, víš co, že někomu něco slíbíš, vole, a pak toho člověka úplně odepíšeš ho prostě a nic, a já chápu, že někdo zapomene třeba, jo, nebo já tomu rozumím, ale strašné, vole, strašné. Zapínám subchat, že se to nedá číst, ty vaše opičí kriploviny, vole. Hej, dost. Už dneska fakt dost, kámo. Dneska už, já se musím opít. Jako nejde to, za střízlivé fakt ne. Takže už určitě chápete, proč mám dneska takový vsteky. Takový vsteky. Někdo si na tebe objednal bev. Jo, mimochodem, ľudia a moji milí, já vám něco řeknu, jo. Odhalím vám, odtajním vám svůj tajný secret projekt, na kterém pracuju už píčo několik měsíců usilovně. A jedná se o Diom Translátor, jo, který se mi včera magicky podařilo rozjet. Magicky. Nevím, jak jsem to udělal. Ten program, který to překládá, tak není naprogramovaný, aby překládal jakoby do češtiny. Takže jsem, kámo, i přesto, že absolutně neumím programovat a nevím vůbec, co jsem klikal, kde jsem, co jsem tam napsal, tak to začalo překládat do češtiny. Jo, ten translation chain ze všech jazyků do češtiny tam funguje. Ale narazil jsem na jeden problém. Narazil jsem na jeden určitý problém, který je vlastně úplně groundbreaking, a zjistil jsem, že to všechno jsem dělal úplně zbytečně. A to z toho důvodu, že to stejně nefunguje. Ono to překládá, ano, jenomže já jsem si neuvědomil, že ta hra jako taková nezná český jazyk. Ona nezná české znamenka. Ona nezná třeba č, š, Y, vole, s dlouhým, nebo A dlouhé a tak. Ta hra to nezná. Takže ono to sice překládá, ale tady ty písmenka, které to nezná, tak to nahrazuje třeba nějakýma španělskýma, vole. Takové to AE, víš co myslím, ne? Nebo takové to NI, vole, s tou vlnovkou prostě. A to se nedá číst. Já vám to třeba klidně jako s radostí ukážu, jo, že abyste mě věřili, že to je fakt jako v píči. Protože já jsem se s tím mrdal jsem se s tím, kámo, tak dlouho, že to je až pro mě úplně, mě to včera úplně zničilo život. Já jsem fakt do toho investoval tolik času, ale bohužel, vole, jako hru nepřepíšu prostě. To jako nemám jak udělat, já nejsem genius. Jestli to někdo umí, nevím, pochybuji, že někdo v Česku to udělá. Já jsem do toho dal maximum. Jako schválně vám to ukážu, jenom takový test, jo, abyste mě věřili, že jsem to fakt dal jako dohromady. Random mission. Jo, normálně to překládá do češtiny, ale prostě s tím problémem, že to nepřekládá, no, dívej, prostě dáš play. Drogový výmise! Dobře, homie, pod žebujt a je na misi. To totiž překládal Lukáš Kryl, víš?
To je nastavené tak, aby to překládalo do Lukášoviny krylštiny, vole. Diadelo Santos dal, najdete dealera drog zabitého, pak je musíte dovést k mně, aé, najdete mi, aé, dobře, kde je, dým? Neboj se, rovněže dám ti mapu, která i ty pomůže. Takže prostě bohužel, bylo to k ničemu. Já jsem kámo do toho, já jsem do toho fakt nasypal, prostě třeba 14 hodin čistého času prostě, to jsem tady po nocích seděl, přepisoval jsem nějaký program, vole, ještě já nemám ani ty programy, ve kterých se to dá přepisovat nebo psát, já jsem to dělal prostě přes poznámkový blok, ty pičo, normálně jsem si stáhnul teda nějaký jako poznámkový blok plus, jo, ale ty pičo, jako já jsem včera jsem to spustil, viděl jsem, že to něco překládá dobře, měl jsem takovou jako euforii, jo, a říkal jsem si, jo, to bude super, tak to je super, já jsem dobrý, no a pak jsem zjistil, že to vlastně je úplně k hovnu, takže tak, no, bohužel, jakoby, lidičky, takže nic, bohužel jsem vás, musím vás zklamat, asi to bohužel nikdy nepojede, no, je to škoda, já sám, jakoby ale vidíte, že ta myšlenka tam byla, jo, ta myšlenka tam byla, že to funguje, jo, že to prostě jede dobře, ale prostě bohužel, no, bohužel, nepočítal jsem s tím, že ta hra nezná prostě diakritiku. A samozřejmě, jo, pokud mě budete chtít někdo poradit, že si mám do té hry nainstalovat češtinu, tak ano, to mám, ano, češtinu tam mám nainstalovanou, jenomže ta čeština, ona doslova jenom nahrazuje ty titulky v té hře. Že vlastně veškeré písmo, nebo veškeré vlastně texty v té hře jsou nahrazené do češtiny. Ale jakmile to má generovat z hlavy, v úvozovkách, z hlavy nějaký nový text, tak to je v piči. Ta hra se zblázní, to je konec, to prostě úplně co? Nevím, co chceš po mně. Jsi se zbláznil úplně. Nestačil by nějaký mod na přidání těch háčků a čárek? Teď to říkám, to nejde. Ta hra s tím neumí pracovat. To nejde, ta hra to neumí. Ta hra doslova neumí si dát do souvislosti, že to má překládat do toho jazyka. To nejde prostě. Jakoby je to nemožné prostě. Je to nemožné, to nejde udělat. Jo? To prostě nejde. Říkám, když si stáhneš češtinu do hry, normálně funguje prostě. S háčkama, s čárkama. Ale s tím, že to je naprogramované, ta čeština je naprogramovaná, nebo ten, jo, aby to ukázalo v ten moment to písmenko. Ale jak to má překládat z hlavy, nebo prostě takhle jako z fleku, že pičo, tomu dáš nějaký text a přelož to, tak ta hra neví, co má dělat. Jo, protože ta hra jako taková pracuje s angličtinou a španělštinou v základu. A neuděláš nic. Neuděláš nic prostě. To fyzicky je to nemožné. Já už jsem se ptala i na Discordu borců, kteří tomu rozumí, a jako každý mě řekl, že to prostě že to nejde. Jakože neuděláš nic. Romane, konec. Tady normálně takhle si najel do slepé uličky a neuděláš prostě, uděláš piču, neuděláš nic, no. Takže bohužel nedá se svítit, přátelé. Ale tak panačka si dá. Hello, plus translate do češtiny, how to change text. Čau, Aneto, umíš? Já zkusím ještě. Ale některé věty to překládá dobře, jako jo, že něco to přeloží dobře. Ale ta věta v základu musí být bez diakritiky. Jakmile tam je třeba diakritika, jo, že č, š, nebo tak, tak prostě nejde to. Víš, že to mám normálně, tady je ta čeština prostě, nastavení, jazyk, čeština, to tady mám všechno, jo. Ale jakmile prostě to potom chceš, aby to jakoby on the fly fungovalo, tak ta hra to prostě nedokáže pochopit, jo? Ta hra to prostě nedokáže pochopit. Dobré, tohle nefunguje z nějakého důvodu. Prostě schválně se to přeloží prostě. Třeba zrovna chytnem nějakou misi, kterou to přeloží dobře, já nevím.
Já to, teď to překládá, teď vole, teď to tam ty texty pičo přežvikává ten Google překladač, vole, jo. Možná se to pičo ani nerozjede, to crashlo možná. Ty pičo to... Kámo. Jo, ty pičo jsou jaké cutscény, kámo. The Quest for Half-Life 3, teď to nepřekládá ani vůbec, vole. Teď to nepřeloží nic. Mezi ním v kanceláři starosty. Pane majore. Sakra hovno. Vřem z deep ty problém, chlapci. K3D3, mýnigo. K3D skurvenej 3, do prdele. Co jsem udělal ípatňáe. Já nevím, co se stalo. Hej, nemluvní o tom, co si myslel ním, ej si, do prdele, stál. Ten chlap tu nebyl na plínovín. Ha, byl to legřní. Sakra, požít se to níž dobře, pokrařuj. Se s nimi A všít, posrali jsme se. Kde se bere moje role? Clinton je tady mimochodem. Tohle jsme pokazili. Tak jo, mě musí posledně ukrýst dál v lepší. Mezi ním. Kde je Nia? No, takže tak je to, no. Bohužel, tohle je veškerá zábava, kterou vám můžu nabídnout. Bohužel. Ale jako vidíte... Vidíte, že prostě... Jako sranda, ale... Ale jenom omezeně. Jenom omezeně. Nedá se svítit, nedá se nic dělat, to je tím to pro mě končí. Tady já prostě neudělám nic už navíc, borci. A borkyně a borci. Jako, já si myslím, že teoreticky za to by se to dalo hrát, jako dalo by se to, ale převažuje tam ten špatně přeložený text oproti tomu správně přeloženému textu. Ale je tady Clinton, mě dneska docela dostal, to bylo jakože dobrý, ty vole, to bylo fakt dobrý, vole. Kdyby tam Google překladač necpal tu diakritiku, tak by to fungovalo, bohužel... Počkej, vole, nedá se to nějak nastavit, aby Google překladač... Google Translator, translate without diacritics, to mě nenapadlo třeba. Google Translator, translation without diacritics. Aha. Ne, tak to nejde, no. Tak to nejde. To je škoda. To je velká škoda. To se nedá nic dělat, přátelé, bohužel. Bohužel, no. Napíšu rozhořčený dopis do Google, jestli by nemohli udělat takovouto funkci. Zas na druhou stranu, víš co? Jako... To je snad si myslím, že jenom u nás, vole, tady tohle. Jo, ve všech jazycích, kde jsou nějaké háčky a čárky, tak snad myslím jenom v České republice je v tom dělaný tak malý rozdíl. Protože třeba, když se podíváš ve španělštině, tak oni mají to N, normální N, a pak mají takové to N s tou vlnovkou, vole. A když odebereš tu vlnovku, tak to je úplně jiné písmeno, jo. To třeba tady v Česku jenom, že prostě je C a Č, co Č, že? Tak to je jakože dost podobné, ale tam to jsou úplně jiné písmena prostě. Takže to je úplně v píči, no, jako lidičky. Tady já bohužel smrdím a budu smrdět hodně ještě. Neudělám nic. No co? Zkusil jsem to, no. Nikdo mi nemůže upřít, že jsem to neskusil, jo. Velkou oběť jsem pro vás přinesl. Bylo to zbytečné sice, ale tak aspoň jsem se naučil, pičo... přepisovat programy, vole, v poznámkovém bloku, vole. Jako nedá se nic, no. Pičo, nedá se nic, škoda. Já mám chuť to zkusit ještě jednou, ty vole. Třeba to vyplivne něco zajímavého. Já mám prostě chuť to zkusit, protože... To je takový experiment, vole.
zajímavý, víš, jako zajímavý experiment. Já to zkusím ještě jednou, jen tak pro prdel. Na svatbu Jiřího Kárka, možná to viděli všetci čtyřikrát, ne? Prostě svatba Jerryho Kinga, vole. Teda Jerryho Kinga, Jerryho... Jak se řekne Kára, vole. Čau, zrovna jsem to tady teď 20 minut popisoval, no. Dívej, tak to překládá, kámo, to úplně se snaží hodně překládat. Dívej. Rasový výlka lovlovce. Z dželba byla, myslím, zabila 10 černoch? Sakra, co jo, mě to... Nevole, ale váješ mi. Na něco s ním udělím. Jde pro svýky moje. Vidíš? Prostě to je nejde. To nejde doslova. To prostě nikdy nebude fungovat. Mě to tak mrdá do análu, protože už jsem byl takhle blízko a přitom tak daleko prostě. Víš co? Ale překladá to jako hodně vehementně, vole. Hodně jako se to snaží, pičo. Co? Velkic jojbelskic plamen. Jo, vyřejí všechno v prdeli, co jo, prive prodal na jí drogu, ne, hmsms? Jakože SMSka. Pojď ke mně dom, mám pro tebe práci. Dobře, udajel jim to velké, proto je se nudním. Jděte do Big Devil's House. No, prostě jo, jakože... Teoreticky za toto dává smysl, ale číst to je prostě úplně ugh. A ve finále jakoby to není taková prdel, než kdyby to mělo být fakt jako doslova toho, no, bohužel nedá se nic, nedá se svítit. Možná teoreticky za to, kdybych zkusil, místo aby to tahalo z Google, takže bych zkusil najít nějakou jinou stránku, která překládá. Ale teoreticky za to jako ta Google API je prostě nejpřesnější, jo. Co aspoň co já vím. Problém je diakritika, že já jsem to tu říkal všechno, kdo pozdě chodí, sám sobě škodí. No, ogia škodíci. Máte pro mě nějaké srandy by the way dneska, nebo já nevím, já půjdu možná asi hrát hru tím pádem, protože neposíláte and nemáte srandy pro mě, takže věž jako. Tady jsou tři žádosti o odblok. Jaj. No bože můj. Ach jo. Já to nenávidím tady toto. Kde to vůbec najdu? Počkej. Vymazat chat, fronta, kontroly, front. Pročíst žádosti o odblokování. Jde to dát nějak? Já jsem kokot. Počkej, já chci zpátky in the chat. I want... Ale fuck off. Jak se dostanu zpátky teď do chatu? Třeba, že tu mám teďka takový binčus, vole, jako dívej se, co s tím mám dělat. Jak se dostanu zpátky? Co to je? Jak chci zpátky? Clear my chat. Já to nejde ani číst. Zkus co to dolezlo, to asi ne, úplně kámo, jakože. No to nejde, vole. Počkej, podezřela. Já to chci další kanály, které sledujete, editovat pohled. Fronta, co? Hej, proč tu není jednoduše tlačítko, kterým se dostanu zpátky? Prostě back to chat? Proč tu musí být, vole, 30 rozbalit? A co jako rozbalit? Počkej, když dám refresh chat. Počkej, něco se děje. A je to zpátky, vole. Takže já se musím refreshnout chat, abych se dostal zpátky do... Tak to je hodně dobré, no. To je pipičo, to je smart, kde byl. Já to otevřu přes Twitch, protože to je asi lepší. Tak ukaž. Žádosti o odblokování. Pročíst. Jdu to pročíst, no. Hráč. Bububu dostaneš na hubu. A musí mi tu jet ten můj stream třeba, jako já se na sebe nechci dívat. Nechci se na sebe dívat. Kde to je do píče? Hej, tady se otevře třeba 30 000 věcí, vole.
No, děkuju. Tady, děkuju, Ježíši Kriste. A stejně to tu není. Kamo, tak jsi normální? Kde na boku, na co mám kliknout, jako? To nic není! Všechny požadavky, jaké požadavky? Kamo, hej, vy mi radíte úplně píče, že mám klikat někde, kde ani nejsem, jako jo, takže to je úplně zbytečné, že na leveliště, když jsem někde úplně jinde, ale rozumíš mi, jo, jakoby, jak je to dementní, vole, jo, tady dívej se, kliknu, jo, dívej se, pročíst žádosti o odblokování, na to kliknu. A vyjede ti prostě úplně tady tři prdele věci, které ani nechceš vidět, vole. A tady až musíš, jo, děkuju, super, děkuju. Unban okamžitě, dobré. Nevím ani, co ti k tomu mám říct, jako. Omlouvám se, jestli to vyznělo dementně, ale právě jsem dokoukal, co? Omlouvám se, jestli to vyznělo divně, ale právě jsem dokoukal celý bazarový svinstvo a internetovou poradnu, tak jsem se stavil na stream. A tady týpek volá do televize a chce jí ojet. Co? Hej, já občas nerozumím. Jakože občas fakt nevím. Nevím. Prostě život, no. Dobré, tady tenhle to. Dáme mu ještě jednu šanci. Dostal jsem ban za emojis, což je od modu pěkně kokocké. Plus unban, nezasloužím si ban. Doslova týpek napsal, tvoji moderátoři jsou kokoti. A pak tady napíše, že dostal jsem ban za emojis. Hi, I'm Johnny Knoxville. Welcome to Jackass. Tak jo, tak já nevím, no, asi jsem asi fakt dement, já možná, nebo já nevím, kámo, jako, nevím prostě. Cítím, co cítíš, skrz emojo, modi kokoti, tak, hej, modi, spíte, do píči vstávejte, hej, modi, spíte. Tak jako, hej, nespěte mi tady, modi, spíte, vole. Do píči, kde mám nabíječku, kurva. Tady. Modi, spíte? Ich schlafe, na ja, no, ich schlafe, bitte, ja, ich liebes schlafing. Kamu, svědí něco úplně, jsou poštípaný, nebo co, ty pičo. Ah. No, já se trošku opiju, dneska to z vás leze z chlupaté deky, teda. To možná vrátím, ten mikrofon. To asi nezasloužíte, ty vole, to zavolám zítra. Ruším. Co máš v rukávu dalšího? No já jsem nechtěl dneska hrát Diom, já tu mám normálně horor. Normálně nějaký krásný. Hej kámo, já jsem byl včera tak frustrovaný, ty pičo. Hej, já jsem včera, mám vám to ukážu, však to vlastně to už tam nebude, protože jsem smazal historii do piči. Hej, prostě jsem včera hledal, co bychom si tady tak dneska mohli zahrát za horiry. Jo, hledal jsem nějakou indie hororovku, protože jsem nechtěl hrát nic, vole, pičo, co, vole, už hrál každý Twitch gay. Takže jsem hledal nějakou indie hororovku. A samozřejmě jsem hledal na Redditu, protože to je nejlepší místo prostě na zjišťování jakýchkoliv informací, prostě Reddit, jo. Hej, kamo, normálně ti řeknu, že jsem prostě normálně nahledal jsem prostě, že best indie games horror Reddit. A projel jsem třeba 48 Reddit nějakých postů, ty vole, kde prostě se týpek ptá,
že prostě nejlepší, vole, nebo ne nejlepší, ani ne, ne, a pak už jsem smazal i to best, protože jsem prostě chtěl něco, co neznám. Hej, já ti říkám, že normálně ti dementi v každé skurvené otázce byla odpověď na 4 hororovky furt dokola. Z toho polovina z nich ani nebyla, vole, indie, jo, byly třeba Alan Wake nebo Evil Within, vole. Což jsou indie hry jak debil třeba, no, ale to je jedno. Kolikrát tam byl Outlast, ten jsem tam taky několikrát napočítal, no. Hlavně nejlepší mi přišlo, že tam několikrát byl Visage. Což už jsme tady hráli. A hráli jsme to asi hodinu a půl, protože jsem snad v životě nehrál nudnější hru než Visage, ty vole. Doslova walking simulátor prostě s naskriptovanýma hle kačkama, vole. Kdy tam na ten vyskočí strašidlo a dělá a jakože jo, best horror, ty pičo, hej. A to tam bylo ale pod každým postem. Doslova pod každým postem byla odpověď buď Visage, nebo vole Evil Within, nebo Cry of Fear, což už se dohrálo, že jo, no v úvozovkách, protože to nejde dohrát. Pak tam bylo, že Alan Wake, Outlast a prostě úplně mrtky a furt dokola, furt. Hej, já jsem tu včera seděl, já jsem byl úplně nasraný. Já jsem tu seděl a já jsem byl úplně vsteklý, já jsem si řekl, to není možné prostě, aby všude, pičo, 100 000 lidí ti napsalo 4 hry furt dokola. Já už jsem úplně Soma taky, prostě to, já nechci, to už každý hrál, každý to viděl prostě, jo. A já jsem prostě proto jsem hledal indie prostě, indie horor, vole. A furt 5 her dokola, furt, a jedno a to samé, furt. A jak kdyby, hej, každý den je vytvořených prostě, já nevím, 10 indie her, vole. A ti lidi furt jedno a to samé dokola, furt. A toto je prostě, a nic jiného není, jenom tady toto, jo, a nic jiného prostě nemá cenu hrát, jenom toto. Jo, schválně, já vám to zkusím najít třeba, jo, abyste mě věřili, že nejsem třeba úplný debil, jako jo. Clock Tower není indie hra. Ale to je jedno už asi, jo. Dívej. Jo. A pojď. A prostě, ečkej, já to zkusím, ečkej, jsem to hrál. Tak jo. Recommendations for combat-based horror games. A teď, a jedeš, vole, jo. A furt. A jedno a to samé do kolečka, furt. Evil Within. Cry of Fear. Evil Within. Alan Wake, Evil Within, vole, Evil Within, Alien Isolation, Prain, Condor, to Evil Within, Resident Evil 7, to je hodně indie, to je indie hra, jako Capcom je úplně nejvíc indie developer na světě. Jo, samozřejmě, jakože... Jo a tady tež, vole, indie. Dead Space, Fear, Dead Space, Days Gone, vole, něco, Dead Space, Dying Light, Alan Wake, já nevím co, pičo, jako kámo, ne, prostě nevíme co znamená indie, vole. Dead Space. Bloodborne, no, ty pičo, jo. Bloodborne. Last of Us, Dead Space, Fatal Frame. Ježiš, kámo, hej, prostě ti dementi neumějou číst? Prostě nevím, jako. Prostě chceš... Indie hru, vole, typek ti vyjmenuje prostě posledních 10 hororovek, vole, od nějakého studia, zdár, běž, to piče. Žas na fáku, chlapáku. Triplá, indie je to samý. Je to tak, no. Tady by se nic nenašlo rozumného. Ichio, ty pičo. No pojď. Tak tohle zase, tohle kámo, tak tady tyto hry z Ichio, to je mi úplně jasné, o co se jedná. To jsou takové ty hry, kdy prostě... Strašidlo utíkej. Ale v každé hře tě nahání jiné strašidlo a v trošku jiné lokalitě, ale jinak prostě strašidlo, utíkej, maskomor, ty vole, víš co,
Good luck seducing an ace witch. Počkej, je to SFV, ty vole? To je zase nějaká vyjebaná pornohra, že? Šronk? To se jmenuje Šronk? Takže asi tak, no, jako, Ichigo in a nutshell, vole, no, jako, House on Wheels, nevím kámo, prostě, nahání tě strašidlo, utíkej, malá holčička, anebo je tam, pičo, nějaký strašák, anebo je tam zombik, a samozřejmě všecko je to super, miluju to. No, já jdu spustit hru, poněvadž... Nevím, co ještě tady mám vám s váma dneska. Našel jsem hru, která nevypadá, že je dělaná, pičo, v Unity za 10 korun a během 2 hodin vyrobená. Vypadá to dost dobře, dokonce, a to nebylo ani tak drahé, už se ale nepamatuju, kolik to stálo, ty vole. Že to bylo nějak za 10 Dček nebo kolik. Samozřejmě, že chci grafiku vysokou, jako co jsem, pičo, nějaká socka. Je to made in Unity, by the way. Jak jsem se splet. Don't run. A asi tam není 3D positional audio. Mám headphony, všecko mám. Ne, to není Games Plus demo, jmenuje se to Lost in Vivo. A vypadá to dobře docela. Ale asi tam není zvuk. Já to stlumím. Snad jo. Já se podívám. A jo, má to kategorii, má. Tak je to dobrý. Čumím. Je to taky nějaká indiovka. Já chci... Mě totiž pocit, že to strašně řve. Hej, doslova rozdíl v té hlasitosti. Dívej se, jak jsem daleko. A rozdíl v té hlasitosti se začne projevovat až někde tady třeba. Tak to miluju úplně, no, tady tohle. Dobré, skute, they play. Continue, nevím na nic, takže new game. A je tam kanál. Cítím se skvěle. Teď to je třeba úplně potichu, no. Nějaký experiment, vole, nějaká terapie, vole, vývoj, nevím, co to je, pičo. A máš pejska, vole. A teď to je zas pičo moc potichu a neexistuje escape, vole. Já to chci třeba... Ježišmarja. Hej, už jsem nasraný třeba, jakože už jsem fakt nasraný dneska. Ale to nevadí. Mě by jenom zajímalo, jak se ta hra pauzuje třeba, víš? Protože mačkám pičo všecko možné, vole, a... Ale máš pejska. Pomocnit. Kámo, tak takový malý chodník jsem snad ještě v životě neviděl, vole. Máš pejska, pěkného, můžu ho pohladit. Má pěknou srst.
hej na psa, hej na horora. Ale čím se to pauzuje ta hra prostě? Já chci dát... Nefunguje nic, to je prostě to musíš na jeden take, vole, no. Malej ne, ten pes je obrovský, ty píš, že to je velký pes. A dobré, ale jako to je celá hra, že prostě jdeš se psem, venčíš čokla. A už je konec. Game by Akumak. Dobré jméno, umělecké. Dobré, ale už něco, prostě já už chodím ze psem dlouho. A ještě furt nevím, čím se to pauzuje. Pičo, tady ta mucha furt dotravuje, kurva. Běž do píči. Kamo, ta mucha mě pije krev. Hej, dal bych to delší tu sekci. Asi. Dal bych delší tu sekci s tím psem, no. Delší bych to dal, je to krátké podle mě moc. Je to strašně krátké. On neumí chodit pozadu. Umí, vole, tak co je? Kámo, ale už něco se bude dít třeba. Nebo bude furt pršet, vole. A ty to řve jak debil zas na druhou stranu. Perfektní úplně. To strašně miluju. Čau, komunisto. Nezapomeň, vole, že to je pětiletka, vole. Musíš splnit plán. Jinak Gorbačov přijde, pičo. No a co bude? Chči je, vole, tak běžte, pičo, promoknete na kost, kokotí, vole, oba dva. Už slyším ale nějaké scary sounds. A co? Proč jde do kanálu? Aha, a už je hra. Fkem se zapíná baterka. A už bys... Děkuju. Já bych jenom třeba chtěl jakoby říct, že ten člověk toho psa měl na vodítku. A jakoby, že stačilo třeba zatáhnout za to vodítko a ten pes by nespadl do kanálu. Ale... Jako nevím, no. To je jedno. Je tu tma a je tu vlhko. Cuttlefish 3011. To jsou určitě toho Patreon donatoři, ne? Bez tak. Hot cross. Motocross, pičo. Ale mělo to dobré hodnocení, tak to asi bude dobrý, podle mě. Nebude to nějaká sračka, si myslím. Čo, GPčko? Nebyl jsem na nádraží, nechodím tam. Já fetuju doma. Můžu pískat. Piče, odkud to jde? Já to se musím zesílit, no. Že hledáme pejska prostě. No on je tam, ale já chci jít sem. To nic není. Co to to? Co?
Hav, hav. Už jdu. Neboj se nic. Pejsek bude. Toť? A jdu sem, ale. No ono stejně, vole, se nemáš kde ztratit, že jo, takže prostě... Hav, hav. Tady Šrek bydlí. Srek. Šronk. Nebo jak se jmenovala ta? Šronk? Šronk. Má to zajímavý art style minimálně, vole. Hav, hav. Shelby Sharpe. Chtěl bych Sharpy. Radio. Nalaď tam Orion, pičo. Tam někdo krká do toho rádia, to je dobrá. To je 7 minut strachu někdo hraje. To je ono. Press to check inventory. Takže kladívko. A pick-upnu to čím? Jo, Ečkem. Počkej, já tak můžu s tím rádiem to. Pičo, vypni to. Flashlight. Game manual. Torn leash. Keyring. Našel jsem toto. Sledgehammer. It looks... No a jak to jakoby třeba update... dám si do ruky. Že by mě to ta hra třeba řekla, kámo. Hej, doslova mačkám úplně všechny tlačítka. Co? Flashlight reload. Já nevím, no, jako... Aha, teď... Pičo, dobré, rozsekat. To jsou zas takové ty hororovky. Kámo, proč to zní jak z gumy? To je jak když, vole, fukáš dušu od kola, nebo kolo. Můžu to takto přehazovat, ne? Bong, čau Nikolo, jak se máš? 0323, já nevím, jestli to jsou nějaké kódy, vole, nebo co? Aha. Hav, hav, no už jdu. Jakože, já jsem v celku... Já jsem člověk klaustrofobického typu. Já nemám rád moc takové tohle uzavřené prostory, pičo. Stísněné. To dělá špatně na čuráčka. Pse! Tam, tak tam nejdu, čau. Mazliku! Ty jsi ho dráždil? Nedráždil, proč by ho dráždil? No to rozbiju tady. Nemám rád blikající zářivky, jako. To byste mohli někdo vyměnit, třeba. Kamo, dobré, ale tak kde je to psisko? Mazliku. Tady někdo bydlí. Není v televizi moc věcí, tak jsem si udělal vlastní show. Aha, nějak Magor tady bydlel, no.
Nějaký travič. Pičo, co to si za blázna? Zabij to, znič to. Já nesnaším chrobáky. Držte se pavouku, držte se pavouku. Až se jednou Hagrid vrátí, zabiju ho. Nevidím, jsem slepej. Bolí mě oči a ne, a Rancid. To byla skupina Rancid, si pamatuju, taková punková, no. A to už je dávno, myslím, že ani nehrajou. Pičo, však tu jsem byl teď na gauču. To je castingový gauč. Tak slečno, za pětku ukážete prsa a pak se nějak domluvíme. Budete modelka, já vám to slibuju. Jakože se Bonifác jmenuju. Že ty to je zamčené. Aha. Já tak rád vapinguju, víš. Pičo. Ježišmarja, co ty jsi za člověka? Tak já jsem chtěl pochválit graffiti, ty píčo. Skurvená, vole. Debile. Jako proč tak zničil nic? Ať tady někdo dupe, vole. A má plný žaludek. Slyšíš, jak to... Takhle zvlášť to, když se hodně napiješ a pak třeba jdeš, je ti žbluňka v břuchu. No! Ale tady bude nějaká pastič. Pojď sem, já tam nejdu. Tak jsi debil? Ty pičo, já to nemám rád, tady toto. Je někdo za mnou. Ani. Já jsem kontrolor, vole. Já si to kontroluju, pičo. Odsaď něco 100% vyleze, to ti garantuju. Garance nejnižší ceny. Dobre, examine. To nějaký exam bude. I can't go in there, it's too small. But it's so small. My belly is so big. But my tits too. I'm pregnant. Kámo, to tady dupe s plným žaludkem, pičo. No toto je super, vole. Toto je jako super, vole. Normálně asi bych si možná radši koupil nového psa, kamaráde. Ještě mě zasněte baterku, vy píče, super. Za mnou někdo, nikdo. Pro boha živého. Vítejte zpátky, pane Potter, vítejte zpátky. Co pádlo, pičo? Zajebili ho rafťáci. All hope abandon. Kdo sem kurva kreslí ty graffiti, pičo? Smajličko, dík za 2 měsíce, dám si pandrholu. Točili rafťáky, vole, no. Jedeme je totiž, a to jsou snowboardiáci. Krafťáci jsou, vole... Nevím, Vendulo! Vendulo! Díky smajličku. Smajličko! Thank you. Rád se trošičku. To není autentický kanál, ještě jsem neviděl ani jednu myš. Myšího, že jo, ale je tu nějaké, tady je... Pičo, jsou ty magos, nebo jak se to jmenuje, ne? Jste krávské hovno, nebo co to je, pičo? Ať se přičítají to pádlo, vole, nekece já pádluj. Já nemám rád tady takové soukačky, vole. Myslím, že se mnou něco bude soukat, vole, tak pičo, bude zle. Hrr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 r
koní, vole. Teď jsem se ztratil, kámo. Normálně teď jsem se úplně ztratil a nevím...
A čokl nic, vole. Kámo, tak... Tak jsou debil. Počkej, tu jsem přišel, ne? Že tam bude to pádlo od drafťáku nechané. No. Takže počkej, tak teď to nepos... Už jsem se zase dezorientoval, tak. Nejradši, ty pičo, mám nejradši Silent Hill 2. To je ultimátní hororová experience. A trojku mám rád. No vlastně všechny první tři Silent Hilly jsou dobré. To jsou jako horor. Protože Resident Evil moc nepovažuju jako horor, to je spíš... Jako je to horor, ale... Mně nikdy nepřišel Resident Evil moc jako scary. Dobrá muzika, tady někdo pouští nějaký DJ, pičo. Disco, brácho. Kamo, co to je vůbec za... Co ty... Co mu je? A co, jako kdo to byl? On tady, on půjde za mnou, že ten čurák, já to vím, kámo. No má, to vím prostě. Opováž se, pičo. Dozad, vole, že... To jsou svíčičky. Kámo, a tak co tady vám je? Tady se hraje Silent Hill, trojka. Oh. No nevím, čověče. Máte to tu nějaký rezavý? Koukou, já vidím piču třeba úplnou, vole. Ví, vole, starosta tohoto města, co se děje v jeho kanalizačním zařízení? Ale nebudu lhát, jako mám trošku... Jako jsem takový jako on edge, vole, víš co, že prostě... Čekám, kdy přijde nějaká... Nějaká bestie. Nějaká lekačka. A pičo furt... Dobré, no, tak vlevo nebo vpravo. A to, že ani neodpovídá, víš co. To pičo, en ten týky, vole. Radši půjdu dole vás. Mhm. Baf, nikdo, dobrá. Pičo, nešel bych tu kam. Dobré, hej, ale tak nechte toho. Jsi blbnete, pičo. Co jsi, kdo jsi, co jsi? Vy jste tady ve vězení zavřený, nebo co? No... Skvostné, opravdu pičo, skvostné, vole. No to je... Optický klam! Vy to vypustíte, že vy čuriny? Já to vím, je to jasné, že se otevře, vole. Všecko vím, vole, mám to prokouknutý. Nebo ne. To se souloží. Ta moucha, že? Tady se prdí a souloží. No jste za potraty, pičo. Co jsi vsteklý, kurva? Uklidni se do piče. Čiž chudáci, vole, pojďte to někdo utratit, kámo, teď to je úplně chudák. No dobré, fajné, ale... Robíš ko... Tady jeden unikl asi, zdá se. Dobré, ale tak co jako... Jo, počkej, tam jsou...
Jaj, chudák. Tak. A teď kam? Jo, tady, jo, dobré. Mě to trošku vadí tady toto, tady tento setting, jako čekám, až se konečně trošku... Já nevím proč, ale já mám pocit, že tady bydlí Teletubbies prostě. Víš, jakože úplně, kdybych tady viděl Teletubbiesa, tak jako, víš, bych si řekl, jo, to docela sem zapadá, vole, no. A furt. Já si myslím, že jsem, protože to je změna prostředí. Ale podívám se, no. Pejsek! Aha. Jo, to je Sáve. Dobrej, pičo, Archanděl Gabriel, vole. Open, open Bob. Pičo, co ti je a co teďka, jako kdy, co? Proboha živého. Proboha živého. To je Harry Potter. Čau, Romane. Vítejte zpátky, Ježiši, čau, Romane. Ty brďo, máme tady Romana. Ježiši, čau, Romane. Máme tady toho super Romana. Čau, to jsem já, super Roman. Váš dobrý kamarád a váš hodný kluk, který... No? Ahoj. Díky za čtvrt roku, slečno Enkyová. Dneska je tady... Plejáda dívčích resubikací, jak se zdá. Tady estrogenová party. Woo! Let's start the party! Jsem já, Románek, tak ano. Tak, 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 tak. No. Dal bych si nějaký nový Silent Hill, píčo, dal bych si. Fakt mě, vole, mrzí, že... Nic. A možná bude novej. Píču, co to zase nějaké nádraží, kámo. A že kde je pes? Psa nemáš, píčo, a jdeš kam si? Co si můžu dát? Coca-Colu? Snakes and snacks? Dobře. Rise of... Co to je, píčo? To má kozy. Ty vole, ta Lara má kozy. Já už bych si dal nějaký jiný weapon, třeba než to kladivo. Čo, vole, jak máš kladivo, kámo, tak co řešíš, vole? Víte, co se říká, když tě všechno zradilo, pomůže ti kladivo. Ale hlavní hrdina této hry se tímto rčením... Vej, já tam mám psa? Debile, vole. A koupili jste mu lístek aspoň. Train office key picked up. Tam se nedají, dobře, takže... Zpátky hore, no. Co to je? Damaged handgun? Pojď mi. Dobré, nemám ruky. Já jsem bez rukej. Cením, no dobře. Open. Vezměte si toho čokolada vodítko. A nemá náhubek! Nedává to smysl, souhlasím. 7-2-V? 7-2-U nebo 7-2-V, jedno z toho. Open the station, yes. Please, can you tell me how to get to... Ty, Kolio, neboj sa, hlavně nikam neuběgaj. A my si tě v příští stanici vyzvedneme. Konec hlášení v ruském jazyce. A co jsem teď udělal? Měl si, že to je napsaný Josef Stalin, vole. Aha, dívej se. A já nemám lístek. Takže snad nepřijde pan revizní revizor.
mě říct. Pane, vy nemáte lístek. To přestalo fungovat. Lidi, já nevím, koho si sem pozvat na páteční vysírání, člověče. Chtělo by to nějakou velkou hvězdu, ale nějak mě došly nápady, no. A co, jako chodím tramvaj, I can't see inside, tak to otevři. Who is conducting the train? Nikdo. Tam nikdo není, to jede své volně. A co, jako kámo, co, tak čekám prostě, čekačky. Čekačky, než to dojede do cílové stanice. I don't want to... Co? I don't want to go, I just want to stay on this train. I want to stay in the dark where no one can see me. Já mám radši světlo teda, ale... Co? Co blbnete? Stream s mamkou. Mamka musí... To bude v pátek, to tady nikdo nebudete posílat, vy blázni, mamka si zaslouží pořádný bomby. Já vás znám, však dneska 70 korun, vy blázni, co stream s taťkou. Toasty. To je vůl. No počkej, vole. Ticho. Vlak dorazil do konečné stanice. To je ta, ne, pičo? To je Kepková, vole, ne? Nevím, pičo, radši bych se zůstal v tým vlaku, kámo. A furt hledám toho psa, jo? Už bych se na něho vysral, kámo, už bych se jako prohlásil za mrtvého a šel bych třeba si koupit nějaký jiný. Co tady někdo nechal? Kroxy. No botasky. Všechno jsou dobré, jsou fila. Já bych si je vzal, ty žádné boty nemáš. Já bych je vzal. Tady v košíku zase něco? Nic, nabrité. Nasrané. Kámo, co s tím jere, s tím playtape? Pičo, zajímavý záběr, počkej. Dynamický záběr na kazeťák. Počkej, kazeťák přehrává obraz? Pičo, to je natuněný kazeťák. Mně se to nelíbí, tahle kazeta, já jsem si chtěl pustit šmoulí diskotéku, ty... Pičo! Neřví, mě tady přišly peníze, debile. Tak na zdraví. Vstekli pes, vstekli je, vstekli, vstekli je! To je ten, ne? Ten... Čo? Debilní. Dobrý den! Čuráku jeden! Debilní, vole! O, tady jsou mrtvé. A ty piku, dík za 200 pánů, dám si vodečku, jenom vydrž tady, jsem někde v útulku, pičo. To jsou ti, ne, co stráží, jak se jmenuje ten pes, co stráží, vole, ty dveře do pekla. Ta pekelnou bránu. Kerberos? I need bolt cutters. I don't have... Jestli tady zase budou nějaké štěkanice, vole. Bolt cutters picked up. Cud. Pičo, dobrý chleba, vole. To je pes nebo chleba, vole? To je bageta, pičo, česneková z Kauflandu.
Dobré, mě hoří pes jako no. Fajný pes, dobře. Až budu pičo v zimě přemýšlet, čím zatopím, vole, tak zatopím čoklem, vole. Tak jo? A ty atopický exéme. Kamaráde, na tohle jsem specialista. To je dokázaný. Teď jsem tam měl jednu štětku. No, ty rakovino. Cože? Ale ne, ty, tady. Ten jiný. Díky, dám si pořádnou dávku, pořádnou nálož. Toto miluju, úplně miluju, počkej, já vám rožnu. Úplně miluju tady toto, ten zobáčík. Jak to má, když ta flaška má ten to. To je úplně nejlepší, protože to nikdy nepřeliješ, toto super, to je úplně. Tak toto prosím na každou láhev. To je pičo, vynález století, díky za 250 korunek. Mě vždycky z toho chlupy stojí z Finlandie. Počkej, zhasni, zhasni, zhasni ta! No, plesnivé tu je všecko. Trošku mě se... Pičo, zastaví ten Archanděl Gabriel. No je to dobré, ta vodečka vždycky tak pěkně spadne do toho tělíska, já to mám rád. Vždycky namrdat pěkně a hrát. To zastřízliva nejde to hraní, já jsem... Víš, jako zastřízliva je moc... Analyzuju věci kolem sebe a... Počkej, co to je? Skříňky, kámo, tak do takové rezavé skříňky bych si nedal, pičo, ani... Nic. Dobrý obraz, pičo. Hej, toto obraz mě připomíná. Když jsme s Melasaucem hráli Resident Evil 5, tak tam je prostě ve vesnici v Resident Evil 5 je normálně obraz s rámem a jsou tam zarámované rifle. Prostě normálně fotka gatí a je to zarámované. Mě připomíná tento obrázek, no. Prostě zarámované gatě, vole. Koblížky, Dunkin' Donuts, ne? Nebo co to je? It's an old game called Midnight, Vanguard Midnight Maximum, tu ne? Pojď, to bych si zahrál, pičo, na PlayStation 1. To vem, pičo, že to můžeš střelit, kámo, na bazaru, vole, za dobrý prachy. Takže jako, pointa této místnosti je úplně jako zbytečná, jenom je tu prostě nějaká hra, která se ti to... Jo, Zemíš, docela jsem se zasmál, no, připomnělo, připomnělo mi to moje... Moje pracovní záležitosti kdysi dávno. Taky jsem se stresoval s kokotama, pičo, akorát, vole, jsem nedělal v Tesku, no. Ale jako taky tam chodili takový to degeši, vole. Metro key picked up, bezva. User. Aha. Co tady je napsáno? If the power goes out on the tracks, you have to reboot the whole system. In order to do that, go to each section and turn off the breaker boxes. Then come back here and restart the system. I've barely been able to keep the power on, so that's all the advice besides... Dobré no, takže to je vyplé nebo zaplé? Takhle je vyplé a takhle se zapíná dolů, že jo, bez tak se sadím. Tak to vždycky bylo ve filmech. Mapa jak, kámo, tak to je totální mapa ze Silent Hillu, vole, totální. Nevím, něco opravovat chceš, pičo, ale já nevím, kde to mám hledat. Outdated, see the new construction plans, zde stojíte. Pičo, to teď jako budu létat, vole, tady po, ježiš, toto nenávidím. Lítačky, vole. Já chci vidět strašidla. To je zavřené stejně, tady se nedostanu, ty vole. Ty vole, jeden, blbej. No, výborně. Kde jsou ti bubáci, čuráci? Nemají nic na práci. Tady doprava by někde mělo být, že? Asi tady.
To je jak vstup na záchody, vole. Však to je zavřené, ty vole. Do píče. Uzené. Už jsem ztracený třeba, už jsem ztracený, úplně kompletně. Já nemám moc dobrý orientační smysl. Ale... mám pištoň. Zamčeno z druhé strany, samozřejmě. Ty to nemůžeš třeba přeskočit ten turniket, ty blbečku jeden, ne. Musíš tady má. Mhm. Zavřeno, máš kladivo, kámo. Doslova máš ty píčo kladivo, vole, kterým bys rozsekal všechno. Mhm, to je zase píčo straší. Haunted House. Myslím, jak to zní jak... to zní basketbalový míč, nebo já nevím. Ček, to chodím do kolečka furt, ne? Kamo. Oh, bože můj. Já toto tak nemám rád, když tě to vyflusne někam a prostě běž tam, seber klíč, běž tam, seber hovno. A nic se neděje, víš co, prostě jenom chodíš, vole, zleva doprava jak trotl. Mě by zajímalo, jaký je rozdíl v tom, jestli to kladivo drží v pravé, nebo v levé ruce. Protože když to držím takhle, tak nejde sprintovat. No nevím, fakt nevím. It's blocked. A čím? Tyma pytlama s odpadkama? Dobrá, no. Jo, teď zpátky můžu... ano. Tu jsem byl, že? Dobré, takže tady nic. Paráda, jsem rád, že jsem tu šel, vole. To je kladivo asi napřáhnuté. No, tak já si napřáhnu kladívko. Švih. Jako kam teď jdu? Kate loves cat. Jo. I'm a cat man. Pirbirbir bom parapa. DJ AJ? DJ Flexa? Abde, abde, oh. O, jak zhubnout s Halinou Pavlovskou? Mucha. To je pěkný obrázek. Broken. Open. To jde open. No, já se cítím jako žena dneska, takže jdu čurat tady. Zakrvácené neumyvadla. Samozřejmě, že jsme na dámských záchodech, když je tu všude krev, jako to je samozřejmost už. Co se stalo? Jednou to pochopíš, až budeš větší, tak možná porozumíš tomu, jak funguje dámská vagína. I don't know what to do, I'm not happy, I'm so ugly. Everyone treats me like I'm not even real. They're so pretty and perfect and they all have friends. Jsou, jako jsou, cítím, no, cítím se stejně. A tady... pytel z hovna má, vole. Aha. Co to vypíču, nějaký... zásobák. Do Rugera. Ano. Sweet. Kámo, tak toto je... ze základní školy toto úplně. Nic, takže na hajzlech jako nic prostě. Tady jenom, vole, zásobníček. A jinak nic. A krev na dámských hajzlech, no. 5 let na střední jsem chodil ke klukům, ty pičo, jim to nevadilo. Vysper, jo, to jsi pěknej pejsek, prosím tě. Takového si kup, na toho se vyser tam. Je tady zase... poletuju, vyletí trilobití, pičo.
Nechci jít pryč, proč jdeš pryč? Ty jsi jak pítel hnoja. Ty jsi jak pítel hnoja. Pítel hnoja. A mám tě, ty kundo jedna. Spíčená, vole, tady. Otravovat, vole. Broken. Jako já. Ano. Co tady se děje? Nic. Nic. Píču tady nějaké disco, kámo. No. Only two trains even stopped here and I didn't see her until it was too late. Mně to je jedno, prosím tě, nějaké tvoje memoáry, vole. Co máš v té krabici, radši mě řekni, co je v tom kufříku? Vypadá, že tam je něco důležitého, vole. To si strž do píči, ten dopis, vole. Jak jsou ten... bohužel. Já to radši zapnu zpátky, můžu to zapnout zpátky. Nejde mi poslat donate-ka... Končím, vypínám. Co ty jsi, kdo jsi, co jsi, zběž... Tak si je to normální, vole, a ještě se aj sama zabalí do pytla od zemáku, to cením. Kamu, kdo jste, madam? Já odcházím. S brohem, aha. Zdechni do píči. Čest. Konec debaty, vole. Nazdar, jdu pryč, nezajímá. Dobrý Silent Hill, kámo. Zbrojem tu se býval. Radši chcípno! Kámo, já nevím třeba jako kolik mám ale života. Je tu horor. Aha. A můžete mi někdo vysvětlit, jako jak se mám třeba bránit? Cože? To si děláš ze mě vaginální otvor, ne? Tak to je tyhle, ne, to je dobrá urážka, vole. Ty už běž do piče, já nejsou věřící. Ježišmarja, je v téhře quicksafe, já si myslím, že asi ne, ty vole. Nebo aspoň já o něm nevím teda, no. No, klučík dobrý, no, ale jako, jo. Jo, power off, no. A jakože co? Já už ani nevím, kde jsem našel tu pištoli. To bylo na těch... To nebylo na těch hajzloch. Kde jsem našel ten gun, ty vole? Jo, v tom pitlu, v tom... Kde ho mám? Aha. Bezvadné, no. Dobré, šuk fajné. A jak se healnu třeba, víš co? Když já nemám žádné healing itemy. Co tady chceš? No, decision control, to víš jo. Music makes you lose control. No to je zas to, jo to... Dobré no, tak pičo, tak to je dobré no. Takže prostě jako zdráčky. Ježiš, to je zase ten turniket, vole. Tady nic nebylo stejně, ne?
Já nemám ani tu mapu, ty pičo. Takže ani nevím, kde jsem ji, vole, měl, kde byla vůbec. Piklok se to ani nevím, že tu bylo. Ne, tam če... Filet. Lockpikuj, ne? Sukces. Jsem sukces. To se mě nechce úplně ještě, víš co, takže... V té kanceláři u sejvu, jo? Nevím, že tam nějaká byla nějaká kancelář, ani vole. To je horor, panečku, to je horor. Já jsem se dosral, cat plus cat. No to jdu špatně jako no. Kamo, kde to bylo, do piče? Mě nebaví toto hledat furt něco. Tak si mrtka, teď jsem tu byl. Hej. You are gay, nebo co tam je napsané. No. Už nevím, odkud jsem přitáhl, ani nic. Jsi možná tady? Bo nevím už. Možná. Jo, poznávám tu muziku. Jo, ale není to ono. To je zase nějaká vlakuška, pičo. Co to je? Shotgun, vole, dívej se. Ještě jsem si sem zašel. Na záchod. No promiňte, pane profesore, Bruchomajere, no co pak je tady ten záchůdek? Tak ten je tu zbytečně. Já bych potřeboval jako to, no. Bych chodil v krušek a chodím. Já ani nevím, kde jsem. Prostě všechno vypadá stejně, víš co. Prostě tady co? To taky není ono, že jo? No. DJ AJ, no. Tak dobrý, vaj, tak odkaď jsem přitáhl prostě. Tady ne, tam ne, vole, tady taky ne, vole, že jo. Tady je zase ten turniket spíčený, no, tak jako kámo. Či tak mě mrdá na tu hlavu už asi, nebo já nevím, vole. To jsou doslova, pičo. Aha, počkej. Ne, tati, počkej. Jestli toto nebude ono už, tak. No, je to ono. Tady se poslouchá ta kazeta, vole. Něco tu mapu. To není ono. Tam jsou ty zarámované gatě. Hej, co? Hej, přestaň! Tady je ten archanděl, vole, vyjebaný, ne? No, tak si to tady pro jistotu ještě savenu, čau. A teď kde? Doprava, já nevím už. Hej, tady je zas... Hej, proč všechny dveře vedou do jedné místnosti? The fuck? No, ježišmarja. Idiot. Fakt idiot. A pak se vám vrátí tam teda, dobrý.
To zauložím radši ještě jednou, že mám tu mapu, že jo. Tak. Už to není ani horor, už mě to jenom sralor, vole, že mě to sere prostě. Tady vrzká. Mapu ti ukážu, dívej, jakou mám pěknou. No musím sem teď. Dle mého názoru. Dle mého nádoru. Donate nefunguje, motáme se v kruhu. No je to hrůza. Já jdu teď tady. Že jo, scroll the adventure, nevím co to znamená, vole. Nějaké tvoje. Tady. Dobré kámo, ale čím se jako víš co, čím se vyhýluju třeba. Že doslova nemám žádný healing item. Tady spínká někdo, posral se. Z krví. Shit with blood. Tak ani tam se mě úplně nechce, no. To je v píči. Co tady zase? Zaka kazeta, kámo. Co hrajete? Co to máte? What is that? No kazeta ne, vole, asi debile. Čau Duffy, jak se máš? Kámo, co by to tak asi mohlo být? Ty blázinku. It's broken. Our table! It's broken! No dobré, kokota fajnego. Cvak, cvak. Co tady? Kamu, už jsou ztracený. Už jsem jako úplně, že... Tumpachový, vole. Sucas. Suck me ass. Jo. Tak tohle ještě mačkat přesně jako nebudu. S PayPalem, tak musíš tam zvolit možnost, že přes kartu, že jo? Jak ti to bude tahat přes PayPal? Nebo já nevím, kam, já to nerozumím, vole. Jsi někde ze Zélandu, vy to tam máte opačně, vole. Nebo vlastně ty nejsi ze Zélandu, však to je někdo jiný, pičo. Že majlička je ze Zélandu, kámo. Já nevím. Já tomu nerozumím, já jsem asi úplný debil totiž. No, už, jo, tak já zas to odru dál, jo, ahoj. Nechte si ty strašidla. Chaos věci, žádný keci. Tohle hra je docela zajímavý horurek, já, mně se to líbí, jako mně se líbí ten art. Tady je pán vpravo, jo. Mně se líbí ten art style. Ale jinak je to strašný bludný Holanďan. Nakopávač? Steroidy. A co teď jako? Paní, běžte do kundy. Já se snažím najít cestu... domů. Nebo za psem, nebo kam. A už ani nevím, co hledám. Open Bob. Pičo, to jsou horory. Dobré, čekám na strašáky, vole. Kdo je? Vem to! Či to tu nenecháš přece? Dobré, necháme to tady. Valíme, čus, čau, nebudu tady vůbec ztrácet čas. Co tady? Broken. Our table is broken. Mom. Our table. Bubaky. Vabaky. Běž, jo, trávuj, pičo. Open Bob. Což to je zámek? Padlock. Nebudu tady s váma, nebudu. Odcházím.
Nic, sere, jak musíš furt zůstat, a to je zase broken, kámo. Sere, jak musíš furt zůstat v pohybu, prostě furt, neustále, neustále, furt. Ono je to rychlejší než já, že mě to dostihne. Nazdar. Mě zachutí tělo jako muniční sklad. Já musím tady, ahoj. Fast, pičo. Kde je ten vlak? Vypíchaný, vole. No, tak. Nazdar, odcházím. Tím to tady pro mě končí, ne? Nebo ne? Já nevím už. A to už jsem jako vyhodil proud v celé stanici? Ježíš, fuck off. Končí to. Dobré. Dobré, tady je svět ještě v pořádku, vole, globus. Tak. Dámské hajzle. Něco mi snad zaplatíš. To nefunguje, ale to mám kroj, mám problémy s bydlením, se živobytím, ze vším. Eben Holub. Eben Holub, vole. Vy neznáte Ebena Holuba, pičo. To je můj kámoš, jsme spolu chodili. To. Na základku a tak. Díky Nikol za pada, děkuji za příspěvek. Pičo, se těším, kámo, těším se, až to dorazí, ta technika, vole, to bude úplně jiné labu, že, pičo, to vám úplně bude lahodit do uší. Protože to je velmi drahý mikrofon, jsem si to přepočítal na koruny, tak ten mikrofon skoro stojí 4 litry, vole, a ty jenom za skurvený mikrofon, a ty musíš ještě kábly koupit, mixák koupit, rameno, vole, pičoviny, vole, doříti si to strčit. Thank you. Nik zapadá. To je furt ta hra s pejskem bez pejska, no. Je, venku je pěkně, pičo. A ty čuráku, tady otravuješ, vole, v metru. Běž ven, go touch some grass, vole. Broken, co jsem čekal, že jo. Jo, to je ano. Broken. No to je zase budu strašidla, pičo. A rychle pryč. S brohem jdu se vybourat. Strašný Silent Hill tady toto. Tak, co tady? Kam kolik toho je? Raz, dva, tři, čtyři, takže ještě... Ještě dva. Že jo? Počkej, tady ne. Musím najít ty turnikety. To si pamatuju, že byl... A to ani nebudete znát, kámo. Takový úplně mikromalý youtuber před tak pičo 10 roka. Nejdu tam. A jmenoval se Turniket. A byl to Slovák, jmenoval Turniket SK, vole. Takže ani něco točil, pičo. Tam je zase nasrané. Mama Četón. Kamo, tak kde to je ty turnikety skriplené? Zase nemůžu najít, pičo. Tady! Jsem koupil jsem si smajličko. Koupil jsem nový mikrofon pro vaše potěšení. Pro vaše sluchové věmy. Studený. Studený víno! Víno! Customer service mě nezajímá, já jsem na všechny hnusnej. Jdu na televize CRTčková, kámo. Studený víno! No dobré, a to je zamčené z druhé strany samozřejmě. Jaký?
LTC 240. Co? Jo, ta, počkej, aha! Jaj! Dyk! Hanko, bráško. Kámo, to je dobré bludiště, pičo. Já jsem to zavřel. Otevři to! Proč to zavřel? To se zavírá samo, aha. Bezvadné. Počkej, kámo, a já jsem dezorientovaný jak vepř teďka, počkej. Co to je za přirovnání, vole, dezorientovaný jak vepř. Čokláro, hraju pornografickou hru Lost Boy. Co? Zdeno. Co to je? Aha. Ano, nazdar. Jasně, protože ten turniket nefunguje, tak já teď musím volet tady týma skurvenýma pičo katakombama. Počkej, co? Jo, počkej, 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 ne, teď počkej. Toto já nenávidím, toto já ne. Zastane někomu kručí v břuchu. Sprintuj. Špirituj. No to mi procházet s děma, ta kurva! Nebudu plýtvat munici, jako jestli tomu můžu zdrhnout, tak. A nevystřelil jsem ani fňu. Tak. Pičo. Kámo, už strašně dlouho přemýšlím nad tím, že já jsem takový jako hrdina, vole. Ale ještě nikdy jsem neskoušel ten hot chip challenge, pičo. Přemýšlel jsem nad tím, že bych to objednal. A že bych jako na streamu s nějakým chudákem to tady požral, no. Ale viděl jsem, že na to pár lidí aj odvezli do nemocnice skrz to, tak jako to zase úplně se mě nechce, no. Ženy umí jenom lhát, nabídět si telefon a jíst horký brambůrek. Pojď sem, tady si to uložím. Pičo, dobrý fetus deletus, vole. To dáš! Jo, ty zmrde, vole. Jo, vidíš, to je pravda, se ani nepamatuju, že jsem dělal, ty pičo. Vole, taky dobrý vypál. Dobré, a teď už to můžu tady jako... A co jsem tím vlastně jako dokázal teďka? Co jsem tím splnil? Jakože zapnul jsem power nebo co, ale já úplně nevím, jakoby co mi to... Ježiši Kriste! Běžte se léčit, paní. Také chrchle, vole. A co jako teď? No, tady mám boty, no. Už to jede? Už to fakčí! Mhm. Tak jo, pičo, vlak do stanice... Zápach mrtvých krys, vole, odjíždí. Diskotéka, pičo. Nečekám, že tu bude nějaký pick-up třeba, víš, jako... Tu bude něco zajímavého, ale myslím, že to nic není, no. Co? To jede úplně potichu, ten vlak. No, láska a tak. Už tam nikdo není. Conductor, we have a problem. Tak vláček jede, no. Kolejáček, vole, konduktor.
není. Počekám, no. Já jdu sem, to já nevím proč, tady se cítím líp. Paní učitelko! Já jsem boháč! Pozvi aspoň Anetku, když nemě aka policajta z New Yorku, ta ten streamům vždycky dá šmrnc. Jo, protože tam je cítit to, že? Vůně vagíny. Pičo! Já jsem si říkal, že jako... Já myslím, že to crashlo, kámo. Díky chvostelko za 80 korun. Já jsem si říkal nějaký jako... Nějaké pánské osazenstvo, víš? Že bych jako... Kamo, co tady... Co děláte? Co mě to tady pouštíte? Static noise. Dík za 80. Thank you. Piče, to je hrozný pervitin, to ta hra. To je Fetak Simulator 2020, vole. Hypno! Bude ta nová pokračování Futurami, jsem koukal, že prej bude. No. Piče, jaké lustry, vole, co to je? Grant... Bulím, no já taky hodně často. Nic si z toho nedělej. Kamo, já už nechcu. Já normálně, ale já to úplně nenávidím tady ty prostě. Já nenávidím levely, kde chodíš pičo v kanále, anebo na nádraží, vole. To prostě každá hororovka má fucking level v garáži, level v kanále a na nádraží prostě. Proč? Aha. Máš aceton? Můj feták, pičo! Můj feták! Jak to bylo původně? Takhle, že? Dobrý feťoš, no. A to je broken, jo? Dobré. To je nějaký puzzle určitě vypíčený, kterému zatím nerozumím. Tak, s brohem. Mám aceton. On jde sám z těch schodů, čum. Já vůbec nic nešahám, on jde sám ze schodů. Mordečka. Nepřišel jsem tady má náhodou? Asi jo. To je zase Archanděl Gabriel. Tak. No dobré, a co jako teď? Jako co chcete po mně za zázraky? Nemám aceton. Piče, to jsou zas ty hlavy! Dejte hlavy dohromady. Víc lidí, víc vy. Takže to je slime, vole. Čak co jako? Tak nic, čekal jsem zázrak. Však tady je ten archanděl, kurva. Kamo, já doslova. Dobrou noc, lorde. Je to jak... Ty jsi jak... Víš, co jsi jak? Ty jsi jak... Ty jsi jak... Pítel hnoja. Je to tak.
Jako tak, kámo. Jakože explain. Vod tady robiť. Já fakt nevím. A to je broken ještě k tomu, jako chápeš to? To mám jako nagesovat, vole. Nebo co? Jakože doslova, já nemám kde jít prostě, jestli si rozumíme. Frštenzimich. No, tady je to pochcané. Tady... Co to je? Co blbneš? Animovaný emote. Můžeš se do toho z radostí pustit, protože já neumím animovat, vole. Já jsem, nejsem animátor. Animační program pro děti. Kamo, tak já nevím, jako mám jít tady zpátky prostě, nebo... No, muzika hraje, hezká, vyzvánění Samsung, vole. Z televize, pičo. Tak kámo! To se doma nahledám na internetu, to mám v piči, vole. Se s tím budu trápit týden zas. Takže... Lost in... Vivo... Head puzzle, čau. Jsem možná mohl číst asi ty pozvánky, jsem měl číst, že? Žádné vysvětlení, vole. Solve the three heads puzzle, vole. Ale jak? Jakože cože? Tady jsou doslova dvoje dveře, jo? Toto se nedá. Tady přijdeš a je tu nějaké pucle vyjebané, vole. Cože? Cože? Já tomu nerozumím. Já fakt nerozumím, kam. Já jsem asi úplně debil. Ale prostě já nerozumím. Že tam se jít nedá, tam se už vrátit nedá, že jo? Pro jistotu se podívám, já jsem úplný idiot, vole. Šmaré, strašte z Vánoc, samo čau Rejny, jak se máš. No, tady je vyjebaná televize, pičo. Šmaré, prostě kámo, toto vole, nějaké pucle vyjebané, pičo. Já si vždycky vyberu takovouto hru. No, a tady se jít co? Taky nedá. Bohužel. Takže jediné, kam se dá jít, je tady. Tady je, vole, Archanděl Ugu Gabriel, vole. No, nazdar. Přijdeš sem.
A tady je, vole, toto je zavřené a tady jsou ty pucle dveře, vole. Tak jako, kámo. Co chcete po mně prostě? Mrdám. Šukám, vole, jdu se prostě najít, kámo, walkthrough, já tady nebudu chodit, vole, z místnosti do místnosti jak debil. Page one. When the protagonist first... Co? Main room, jaký co to, o čem to mluvíte? Kámo, si připadám jak blázen. Má si připadám jak blázen, oni tam píšou nějaký tutoriál, vole. A listujou tam prostě lokace, které já vůbec, ty co? Však tu je nic. Nic není, doslova. No, pičo, koš, vole, nebo tady mrtvé krysy, pičo, do hajzlu. No, jako fuck off, kámo. Čau, Vikingu, měj se. To je zbudu vstekat, vole, nad pičovinou, vole. Už ještě přestaň pouštět ty piana už. Dobré, ne, prostě dobré. Já nevím, dobré, já se jdu podívat na skurvené řešení tohoto problému, protože pičo, toto mě fakt nestojí za to prostě, jo, děkuju, já se asi úplně nebyl, no, Lost in Vivo, pičo, jak se to jmenuje, vole, bulim prostě napíšu, bulim, full game, no pojď, full game, ukaž mě full game. Já to popřeskakuju. Toto je toto, no. Kde je ten bulím, pičo? Co to čteš, vole, kde jsi? On to toho střílí, jako... The fuck. No, tady jsme byli, no. Tady je ta televize. Jako mrdámu, ale on to má otevřené a já to mám zavřené a to jako z jakého důvodu? Vítejte zpátky, pane Potter, vítejte zpátky. Jsem si tady připadal na suchu v tom chatu. No to jsi dobře udělal, že jsi předplatil, Rainy, dík za 4 měsíce. Ale počkej. Thank you. Aby jsme si rozuměli, jo, teďka. Tak možná asi jsem já debil, nebo ta hra je piča. Díky. Jako check it out, jo. Ale do hajzlu. Dívej se. Jako já tu mám nějaký vyjebaný plot. A týpek to má prostě normálně, že otevřené. Normálně sem přijde. A normálně to má otevřené, tak kdo je čurák, teď mi řekni, jako. Jakože halo? Jak to, že on to má otevřené, já to mám zavřené, co to je za píčovinu? Prostě dívej se, co, the fuck?
On tam má úplně jiné, on tam má úplně co, kde je? Jako já to mám zavřené, proč? Může mi to někdo vysvětlit, jako z jakého důvodu? Prostě tam já mám plot, ale borec přijde a prostě nemá tam plot. Tak vole, jako nezlob se na mě, ale to je tím pádem nějaký problém ve hře, ne? Asi si něco někde vynechal. Hej, já se doslova nemůžu vrátit zpátky. Jo, já půjdu stejnou cestou, jak on. Já se doslova nemůžu vrátit zpátky. Nejde vrátit nothing blocking, vole, jo? A teď čum, jo? Frajer, vole. Borec zech, vole. Dívej se, přestaň tady hlavy dělat. Dívej se. Takhle, vole, vystoupí si z vlaku, pičo. Jo, taky má to tady zariglované. A jde. A jde. Normálně jde, prostě tak, já půjdu teďka. No, vyskočí tady z nějakého důvodu, jo, tak to asi taky udělám teda tím pádem. A plot tam není. Takže znova, nic tu, no, jo, hraju to poprvé, víš, teďko, jo, dlouhý tunel. Dlouhý tunel, jo, dobré. A udělám to přesně jak on, jo. A jo, ty pičo, to je dlouhý tunel, jaj, jaj. Aha, dobré, dlouhý tunel, no. Počkej, jo, tak asi tady si vyskočím, protože mám chuť to udělat. Jo, dobré, no, a je to pěkné. A tak já jdu sem. A mám tu vyjebaný plot! Čau sírku, zda, proč jako? Ale to je tím pádem game breaking, já nemůžu dál, to je softlock prostě. Antipirací ochrana, já jsem koupil na Steamu tu hru. To ještě stihnu refundnout, vole, tu hru, pičo. Jako co ti je? Kámo, tak jako, fuck off prostě. Prostě vypni. Nejprv to puzzle musíš vyřešit, ale hovno! Vždyť on přišel a už to má otevřené. To za prvé a za druhé ten puzzle já nemůžu vyřešit, když neznám řešení, že jo? No, ten tady s tím krutí, pičo. Taky nezná řešení, že jo, prostě, je z toho v píči. Takže se mu otevřeli nějaké dveře z nějakého důvodu. Počkej, schválně, jak má ty hlavy? Doprava, doprava dolů, nahoru. Nemusíš koupit DLCčko, zblázen. Schválně zkusím, doprava dolů nahoru prostě, no, jako. Jako už fakt vařím z vody, jo. Tady se mají otevřít nějaké vrata, asi nebo já nevím, no. Zkusím. No, a co jako teď? Zaprvé teda nevím, podle čeho bych měl vědět, že to má být takhle, jo, to je jedna věc. A za druhé, já tu stejně žádné dveře nemám. Takže já z toho usuzuju to, že prostě hra je na píču, dostal jsem softlock, vole, a konec. Jako co já víc udělám? Nic neudělám, čau, konec hry, prostě mrdám na to, vole. Jako kámo, prostě dělej ze mě debila, vole. Prostě jako fakt. Píču, jo, dobré. Prostě dívej se, on normálně dojde.
Dolů, nahoru, vlevo. Jo, jenomže já s tím pravým stejně nemůžu hýbat, protože je broken. Tohle je broken, jo. Prostě dojde, vole. No, tady si to uloží, protože je to dobrý kluk. Víš co, prostě... A má to otevřené normálně, tak jako kámo, sorry. Prostě. Jako, asi to úplně není moje chyba, no, tady tohle. Nevím. Nevím, prostě, sorry. Asi jsem teplej. Možná jsem gay. Možná jo. Grand Bulim, jo, se to jmenuje. Lost in Vivo. Grand Bulim Softlock napíšu. Softlock, vole. Schválně. Komunita služby. A nemůžu najít nic. Takže asi buď jsem já čurák, že se něco posral. Nevím. Je to mrdačka, vole. Šukačka, píchačka. Je... A tak no. Podívám se na to Ichio, třeba tam bude nějaká zajímavá hra ještě. Ichio. Radši si zahrájí márničního asistenta. Já jsem to odinstaloval. No jsem to doma odinstaloval prostě na férovku, jako. To ti řeknu, jakože normálně ti to, normálně se přiznám, že jsem to odinstaloval. Jo? Download app, ale fuck off. Fregames. Fregamers. Brovse. Mhm. Jo. Jo, to bude horor. A to já to chci hrát v prohlížeču. Nejde, nedá se. Já nevím proč. Musíš najít nějaké tři papírky. A kde je mám hledat, když doslova nemám kam postoupit, jakoby. Já to mrdám, konec, jako ta hra půjde do píči, ještě to, normálně to prostě, vymrdám to, normálně to refundnu, vole, kolik to stálo, piče, spodívám schválně. Steam, prosím, steam, standardní režim. Free games, to budou nějaké bezzubé hry, boneless pizza, obchod, počkej, schválně, kolik to stálo, Lost in Vivo, píčo! Lost in Vivo. Sony Vaio, no 10 euro to stálo, vole. A za 8 euro si můžeš koupit originál soundtrack k té hře.